Čauky mňoukyne zen lidi, vítám vás opět u Fantasma Deja Vu a jestli se někdo z vás divíte tomu hučení, že to zase hučí jak ten starý počítač, jestli si pamatujete, no tak ono to nehučí jako starý počítač, on to fakt je ten starý komp. Protože expert nemá zrovna dneska ani zítra čas, snad ve středu se na to nějak tak mrkne a uvidíme, když tak si hod budu muset koupit novej, který naštěstí nebudu cálovat já, tak jsem se nějak domluvil, prej, když máš tu 18, tak si ti na to složíme. Takže dobrý, když tak bych nějaký to video musel udělat znova, ale říkám, mám stejně ty výpisky takzvaně z Resident Evil Nemesis uložený v mobilu chytře, takže se nemůže stát, že bych jako nevěděl, o co jde, to bych to se musela číst celý od začátku. Teď jsou zase sem dráty. To já se tam nějak musím zajet. A najít to v té příručce, kde pa to je. Tak říkám, musíme to nějak do té doby vydržet, dokopat to zkrátka. A snad nám ještě poslouží, já si myslím, že nám poslouží dobře, ještě nějak v rámci možností. Ale říkám ještě, že to tuto hru svede. Na YouTube to taky svede k pohodičce dát. Ježišmarja, on je to nějaký stroj. To já jsem taky neudělala. No počkat, tady jsme přesně skončili u toho panáka posledně. Co? Hřbitov tady nikde není. A co tady se bliká? Já myslím, že to vyškubnu. Jako je zajímavé, že v té příručce je to vždycky v takovém lehčím podání. A když to pak jako máte nějak provést, tak v tu ránu vůbec nevíte jak. Já dneska nějak vůbec nemám chuť řešit nějaký minihry. A víte, co si vlastně přeju? Aby ten počítač spíš spravit myšel, jako abych si mohl koupit ten novej, víte co, ne? S matnou obrazovkou taky. Před mizerové v Electrowordu, ano, v Electrowordu, ještě si to před těma 4 letama pamatuju, že tam zrovna matnou obrazovku měl jenom ten, co měl 34 bitů a právě potřeboval 64, tak to bylo zase lesklý. Tak už nějak tak dopředu vyhlížím, kdyby to nešlo spravit. A já si takhle říkám, jo, ty nechceš, aby to šlo spravit, tak takhle jdi laskavě do kuchyně, vezmi tu paličku, namasovat, rozflákej ten počítač, to už spravit úplně nepůjde, pak no, to tak blbá zase nejsem. Jestli se to má spravit, tak tím líp, aspoň bych tam to video mohla doma sestřihat v pohodičce. Je to vlastně dívku, bych si mohla udělat, jak jsem chtěla. Už je zase hledačka. No, co je? Čertu, zase tohle. 6 plus 1 to je 7. Bez debaty. Podkova plus člověk, to bude určitě kůň. No hele. Prostě budeme klikat na stíny, tady nějak tak není jako... Aha! Nějak se nám to tady krapí, tak rozhrnu. Zvonek a přesýpací hodiny, kapka a lékařský znak, potkvá nějaký člověk. No jasně, kůň. Ježišmarja, proč to tady musí být tolik, já už se z toho div nezblázním. No to se mohli dát úplně pryč ten dekl. Teď ještě normální hledačka, toto tady nemohlo být rovnou. Já koukám, že to ten počítač má lepší obrazovku, protože tam teď mám ozelkou, tady aspoň fakticky pěkně vidíte ten seznam úplně celý jméno, úplně celou hru prostě komplet. A tam byl vždycky takovýhle věci usekan.
To kdyby jsme tohle co naposledy viděli, teda co pan my spíš vy, no to už bude sakra nějaký pátek. Já jsem ztratila pas. A když jste ho tam měla naposled, no to už je sakra nějaký pátek. Ty vole, mámo, viděla jsi to? A pak teplá jezdnicí. Pro jenom jen, aby nejeli s náma. Pro jenom to si pižedou s náma. Kam si asi myslíš, že asi jedou? Do Antarktidy. Nepa, ty jedou pěkně do teplíčka. No já jenom, aby od nich něco děcka nechytili. Prosím tě, co by si asi mohl, co by od nich asi mohli chytit, když si ma vůbec nepřijdou do siku. No právě, aby si ma nepřišel do sifuku. Hele, řekněme si to takhle. My 2000-kový děti z Česka tuplé, jasně, že známe účastníky zájezdu. A kdo zase ne? No tak, halo, vařuj se tu podívka. Ne, u mě, ale podívka, chápejte. Sleeping bug? Spící brouk? Extinguisher? Něco s ohněm. Je takových 6 minut. A já už tu ztrácím nervy hned na začátku. Ten Spike? No co je tady tohle? Já tam myslel, že je tam nějaký kolotoč, a ono je to mezi tím nějaká loď. No tak jdu. Oh. Ha. To jsou nějaký potvory. Proč mi to tam zase jenom ukazuje? Prej, no tak Matthew, mysli. Vy jste zase chytrný. Jak já nesnáším ty bažiny. To je všechno? Nebo co jako zase? To je jenom pětev a samý krámy, co člověk ani nepotřebuje. Prostě budu čekat a pak se nějak do toho zase vědu. To já jsem z toho celá hotová. Asi mi ten víkend nějak nestačil. Takových 7 dní a přijde. Vstávám furt pátý a zase makačka. Ne, to není kvůli tomu, že bych byla potrávená, ale už mě ta hra nějak ne to. Aby to napadlo mě, ne zase. Já už to hru nemůžu prostě vidět. To nejsou, to je zase nějaký Bobby. Teď jsem si to vyklikla, tak musím čekat znova. Mejdlo. Brm. Hele, asi víte, odkud vítr fouká. No tak se nevíte celou hru, buď nevíte spodek nebo hřejše. No tak takhle to celý vypadá, už asi víte, odkud vítr fouká. Halo, co bylo dřív? It jako remasterovaná verze, nebo ten jako remasterovaná remake? Nebo tohle co? Já přesně nevím. Já myslím, že tady obávám tím jako pláštěnkou. Tady nic nefunguje. Jo, co bych dělala v reálu? Zoufalství. Já to tady rozfákám, já jsem na to vyprnul. A ty tady dřevnu k tomu potoku a mi to jen na mě třeba tam nějaká havic stáhne. Ježiš, já se do toho pouštěla zase. Tady naprosto není co s čím udělat. Dekorace listů. Že by u toho kolotoče. Nějaký kolotoč tady přece jenom by. No to bude ono. Ne. Ty herko jedna mizerná. No tak,
No, hlavně, že ještě střídáme, máme teprv jenom jeden. Prečo to máme za chvilku konec? Co zase tyhle čísla? 4122, 4123, 4125. Co? No, teď jsem se obě úplně jela. A co zase mám dělat s tutím? Dělal by se to líp, nebyli těch jelic za krkem. Co s tím mám dělat? Proč by to nešlo jednoduše? Ale že už jsem se asi kolikrát říkala, že už prostě nebudu v životě hrát žádnou maďarskou hru. Proč jsi to kupoval? Je to bylo zadarmo. Jo, oni asi ví, proč mi to mají dávat zadarmo. Protože já jsem vždycky tak chytrá ironicky, že si vždycky musím koupit nějakou podělanou maďarskou hru. Vždycky ten podělaný maďarský fantasmat, který už jsou samozřejmě všechny od třetího dílu. Tak asi to zrovna zkazit celou na dobrou. A teď si jenom představit, kdyby já nevím co, to fakt jako přeženu. Já vím, že takovýhle hry prostě víc než 13 zladů prostě nestojí. Ale teď to fakt jako fakt přestřelím, jak by to třeba, kdyby to stalo fakt jako šíleně a pak říkám, a pak vidím, jak je to vlastně naprv. Říkám, to je prostě nejhorší, když si koupíte nějakou hru, kterou ani nemůžete vyzkoušet. A prostě si koupíte, protože podle traileru se vám zdá dobrá. Ale podle traileru nikdy nic pořádně nezjistíte. Ani u hry, ani u filmu. Protože jak to bývá, kolikrát. Ono je to schválně tak dělaný, že v traileru vám ukážou to nejlepší, aby vás nalákali. Což někdy kolikrát funguje a končí to tím, že vyhodíte prachy z peněženky. Tak jaká by mohla být úplně šílená cena? $50. To tolik toho prostě takhle životě stát nemůže. Tak kdyby to stalo tolik peněz a pak všechny, že to je nuda a já vyhodil nebo vyhodil prostě takový prachy. Co je zase tohle co za koninu? Jako nálada ta se vrátila, hohoho, to ne, že ne. Ale tohle už zase, je to už poslední. No to víš, že je. Ježiš, co je, kdy to tady, tak tady. No dobrý, on to tam ne... Tak počkat, koukám, hledám. No to jsem ale fakt blázen. Vždyť v té příručce jsou úplně, ale úplně místa prostě. No jo, on je to nějak přeházen, protože my jsme zase skončili. A ne počkat, já jsem si toho panáka spletla. My jsme nebyli tady. My jsme byli tady a navíc jsme tady ani nekončili. My jsme skončili tady u té hry s tím klíčem. No aha. No tak už jsem se nasměroval správně. Je, my jsme teprve na čtvrté stránce. Já už myslel, že to skončíme. A co s tím jako zase? Zmáčni knoflík se šípkama, aby si hýbnul s sexem. Ježiš, sakra, teď. Já se v tom vůbec nevyznám. Kašlu na to, bojím, já hrála s přemýšlením. Říkám, já už to prostě nějak dokopu. Mi to jedno. A zase to. No a zase. Je. Možná to je klíč. Ale kde ty chytráku? No, tak to jsem myslela, že to pomůže, taková ta sponka to kolikrát pomáhá, ale evidentně tady to má se jiný účel.
Já se nevím, jak bych tam začal kopat, do všeho možná. Aaaa! To je nějaká taška, myslím, že je to nějaký domek pro velký. Jako na co chceš tu trubku použít, ty trubko? Na co? Já bych spíš potřeboval megafon na takový to husté mě, vej? Jak mám věci najednou? Dýmovnice. A psi zachranáři. Brvání, krokodýly. Samozřejmě, aligátoři. To už jsme vyřešili. Je, ha. Ty to už taky. Ty jo, říkám, já jsem fakt sotva schopná dokončit tu hlavní hru vůbec, co páš do těmi do bonusovní. A to nemá moc stránek, prosím vás. Takový čtyři by mi stačilo, jako fakt, že jo. No, to by bylo až. Ale to nebylo čtyři, to se klidně můžeme mrknout dopředu a zjistit, jak je to zase vlastně hrozně dlouhý. Zhrozila se. 9 stránek. Jej. Zlatý vzorec pro výpočet teploty vody. Fakt zlatý, že se to ani nedá srovnat. TV rovná se 3x. Zečená PT, požadovaná teplota těsta po vymísení. To odečíst od součtu teploty mouky nebo teploty... Teda teploty mouky a teploty západy nebo teploty prostředí, pokud to není západ a nějaký z toho vypečilo, co to se motám. Haló, tohle mám nějaká pekarská teorie. Ne, to jsem si jenom tak krvě prosvědčila. A to fakt mě těším. Já vím, že vy jste to asi jaký PT, jaký TM, vy co vůbec s tím nemáte co dočinit, vy úplně koukáte. A proč to pořád spolu každého videa? Taky všímáte si toho, že pořád žije něco, jak čerstvě upečený chleba, že mi z toho bylo 60 klonků, že nesvedu nakoupit pečivo, protože je všechno zase něco blbě. To je zase výpočet teploty vody. Tu nechceš na tady už rovnou přivést, jak se pletou housky? No, možná na to dojde po třeťáku. Teda nemožná, no i když jako nemůžu takhle brzo dopředu říkat, jestli to předoví, protože jak to bude vůbec časově s tím natáčením a takhle. A jako pak jsem se dost těšila na Resident Evil Nemesis. No. A jak to zase z toho už sešlo? Tak si zase tak nestěžuji, že si tu hru vůbec kupila, že si vůbec začala s první částí. Jak já říkám, když už si to začal, tak to musíš dokončit. Pokud teda nejsou nějaký případ, že to fakt prostě z nějakého důvodu dokončit nejde. Jak já kolikrát sama sobě říkám, že jsem od někde se pryč, ale stejně tam musím být a stejně se dokupu do konce a vylezu, až budu moc. Já si takhle vždycky říkám, když už jsme sem vlezli, tak zpátky nemůžeme, takže když už si tu hru načala, tak ji taky dohraješ. A tuto je navíc jenom hledačka, takže bys to měla dohrát v pohodě, jako, no v pohodě. Čekala bych, že se u hledačky nebudu takhle nervovat, že to bude víc v pohodě. Protože říkám, hledačky to má být jako je relax, v pohodě se, v klidičku si tady chodím, sbírám, hledám věci, mažu si chleba. Ne přitom. Ve hře, jestli si vzpomínáte na dům sice dveří, rodina, ten si fakt budete muset zaspomínat hodně, ale říkám to zase vám, co mě sleduje, buďte od začátku, ne někdo, kdo se připojuje až po tom, co už jsem dávno dům sice dveří netáčela, tím pádem neví, která by je. Fakt jako to říkám vám, co se fakt dům tisíce dveří, rodina, ten si viděli a ještě tu část s tím chlebem. Ale říkám to tak, abyste věděli, že to neříkáme tak, že tady natáčí, že tady to hraju a ještě si mažu chleba. Odkládací prostor. Dejte si na to hrnek s kafem. A ne, že bych to nikdy nedělala. Honem. My to snad dneska nedoděláme zase. No tady klíček. Nebo ty klece. Ještě na to tam napsali. No tak dobrý. Máme ty dva symboly poslední. Ty jsou vezde buď nějaká pěkná hudba nebo něco úplně příšerného. Jako gramofon v maestru temným talentu.
Nic. A to jsou teda... Aha. No to nějak... Nějak začalo hrát, ale... Než jsem si toho všiml, tak jsem to pak vypla, když jsem si toho všiml, tak prostě to mezi tím vyplo. Prežvuklý sádlo, že si děláš takovou škodu. Koho budeme střílet? No já bych jako být na místě zastřílet toho Zecheryho. Aha, přitáhnu. Ježiš, co je zas tohle? Plus 2 minus 3. A co s tím? A? Co s tím? Co mi to ukazuješ? Já už to ani nechci nějak činit, mě to říkám prostě úplně putná. To je bude zase na začátku nějaká šená mini irachy, jo? Nekoukej se dopředu, to ti ještě víc vyděsní. Já si myslím, že už jsem vyděšená až. Ne! Já jdu prostě na minu, prostě to dokud tam jsou napojedou, říkám, no už je to fakt jedno. Je to fakt jedno. No ty tomu teda dáváš. Hele, takhle jedno mi nejsou důležitý věci, aby si nemyslel, že je mi jedno úplně všechno. Je mi jedno, jestli dostanu kvůli, je mi jedno, jestli mě bylo, je mi jedno, jestli propadnu. To zase ne takovýhle důležitý věci, všechno mi jedno není. No tak honem. Ježišmarja, to je úkonu taky na jednu minihru. Tak jedem. Co? To si ze mne dělají srandu. Co je to za dobytek? No to jsem já. Já už toho prostě nemůžu. Uklidniš se, uklidni. No nemlaď do ty podložky pod tu kameru. No kameru. Já říkám kameru, aby to vypadalo, jaký mám výbavu, a přitom je to jenom stále v obyčejných foťáků. Buď mi upřímný. Myslím, by nebylo dobré do toho flákat. Třeba ono, jak je to takový to bykli, no teď se to nějak nevyklá, což je dobrý. A já říkám, kdyby do toho fakt jako flákla pořádnou silu, jako ono se to nezdá, ale já silu mám, takže říkám. Kdybych to udělala takzvaně flákla, tak by to někdo napálil pevně do těch skřínek, mě je to úplně jasný. Nedělám to, protože nechci někoho zmrzačit, nebo prostě říkám něco udělat. A tady do toho tupé bouchat nebudu, protože to by ta kamera. Proč říkáš kamera, když je to foťák? To je to samé, já říkám vždycky klikat. A přitom mačkám přece na PlayStation, já se na to furt nějak nemůžu přepnout. Tak to by ten foťák vylít křávu a pak zatrceně. Zdá se, že dělám jednu chybu za druhou. A co s tím bleskem? Já tady žádný blesk, kurně, nevidím se válet. Máš štěstí, že mě ta příroda kolem uklidňuje. Mě tady žádná příroda tady kolem moc neuklidňuje. Voko. A co s tím? Papír, že je za tou značkou? Aha, zdá se, že o ten blesk vůbec nešlo. Aha, já myslím, že to mám doplnit červený blesk. Jo, aha. Ještě 8. Je to fakt ne, babi. Ojojojojoj. Tohle je dneska na houbí. Na houbí s odtým. A ne, že mi tam zase dáte nějaký stíny nebo něco. Nebo něco takovýho. Stopka. Lopata. No tak asi podleze. A? Co? Já nemůžu znát? Ježiš. Já to nestí. Je tady 5. Tak hele, musíme to nějak vychytat. Mistake.
Kronk, kronk, kronk. Jetzt ist ja wieder einer, die Schuhe haben noch hier wieder hast du nicht wissen. Yeah. Ja, das ist ein automatisch gar nicht hier da. Hopp. Puppi. Ah! Sind Friede Spurmala. Das ist ein wieder Putra. Danke, Tahni. Můžeš mi dát, prosím, sněhovou kouli? No to bych ji musela mít. A já ji nemám, přece si to. Cože? To je, že byla sněhová koule. Kolotoč. To je nějaká chyba, ne? Surprise! I'll bet you're wondering what happened. Let's just say you've been here since we caught you a couple of times. Překvapení. Já hádám, že jste věděl, co se stane. My jsem vás mohl chytit před pár hodinami, asi takhle. You led me through your memory last night. No, pustil mě, co to? You kept escaping, but I... To je jako, že mi to jedno. Můžu si prostě dokončit. A co ty na mě míříš, bebe? Skoro. A co mám dělat? Co mám dělat zase? Aha. Ha. To je moje oči. To za to zaplatíš. Já si nemyslím. No, skryťák ten. Teda erb, ten mi fakt pomohl. A ty tady není co s tím dělat, ty já tady nemám nic. A vážený přátelé, není tohle chyba hry. Je tak náhodou, říkám to, já nevím. Vy známe, jak tu ta hra má v úmyslu haprovat. No jo, to vidíme, že... Co? No tam, to tam kope. Já to udělal? Zakopal jsem ty dívky? Čím jsem to vracel? Věřil jsem zachovit. A on mě využil. Nemůžeme ho nechat uniknout. Vezmi si můj telefon a zavolej mu zvenku. Pak budeš moc... Co? On bude myslet, že... Jo, on si bude myslet, že jsi unikl. A zaměstnáš ho, aby si se mohl dostat k fejt, jo. Když jako nevím, co za tu chvilku zmůžu. Na nějaký koláč vážně. No, jsi měl zaměstnat. Je na vozejku. No to... No je na vozejku, to asi ale není to nejhorší, si myslím. Jasně, musím rychle, než někoho někdo zabije. Nechci tě zabít, Matthew. Mohl bys prosím zůstat na chvíli, než to dokončí? Ježišmarja, já to budu muset dát znovu, protože to nestíhám teďko. Ježišmarja, proč je to tak těžký prostě furt? Počkej. Je dobrý, není. Jenom, že já nemám čas, to bude ono.